Zdravím opět u farmingu. Farmu mám zatím tak nějak pořád rozdrbkanou takovou, protože tady to se všechno stejně ještě bude překopávat. Tamhle kravín, ten půjde pryč, protože teďka zveřejnil nebo zaktualizoval Hektor kůlny kravíny, takže se mi ty objekty od toho Hektora líbí. Takže sem lupnu přístřežky a kravíny od Hektora. No a půjdu tady zasázet stromky. Tady mám teďka už asi tak nějak do finále hotovou tu pilu. Tady můžou borci vegetit. No a tady se zasází ty stromky. A ještě mi přišel dotaz, jestli vím, co to je za varování, že doposud měli mapy čistý a teď je tam varování. No, je to varování z toho nového DLCčka, z té Premium expanze. A to tam je, ať to máte aktivní nebo neaktivní, tak prostě jo, a týká se to červený řepy, že jsou vyšší než nula a je to u, když je to uvadlý a posečená náť nebo sklizená náť nebo oškubaná náť. Jo, takže tady těch 8 varování tam bude vždycky, ať, ten, ať to DLCčko je aktivní nebo není aktivní. A bude to u každé mapy. Takže když jste do posud měli mapu čistou, tak teďka tam bude tady těhle těch 8 varování. Tak, já jdu koupit hrkač na ento sázení. Já to bych tam mohl do tohohle toho tajtrlíka šoupnout. Kde je ten přerostlý lelen? Tady toho malýho hrba. Nebudu tam strkat nic dopředu. A ještě stromke. Tam šoupnu asi, ne asi, ale hodím tam smrk. Smrk jako smrk. Ne smrk jako smrk. Ale smrk jako smrk. Smrk jako strom, ne smrk do kapesníku. No a to se nestratí. A smrk je tady rovnou. Rád jsem udělal, no to už je jedno. Udělám hned.
ať to má barvu pleti. Bál, že je to hafo široký, a ono to hafo široký není. Tak, podle plotu. Tak, a jdem.
koukám, jak koukám, tak mi tady nic neházíš, strejdo. Ty nemáš plánu, že to budu muset. Já jsem 32. Aha. No jo, proto to nefunguje. To šlo pokousat. No a teďka, kde ty stromky jsou a kde nejsou. Už to funguje, nýruje. No já se tím, že mě to nechalo stavět na cizím pozemku.
případě to nepotřebuji mít zapnutí. Daleko. Jsem tady zmačkal. Jsem to zmačkal jako právě ve jméno. Vypadá, že jeden zpátky a mělo by to být. Tady to by měla být hůl s tím stům. Jo, budeš mi říkat dva v jednom, ne? A dál by to by zase tý zasázený nemělo. Že ne? No, už tady. No, ještě je tady jedna řada. To tady tenhle ten konec bude dopískanej. No daleko to tady ještě mám. Tady to je poslední. Takže ještě cestu jednou zpátky. Tenhle ten kraj, když bude pomrněný, tak se to pokácí ten nějaký ten nesmyslnec.
by mělo být Česko. Za hodinu bude pila zamaskovaná lesem.
Tak. Šmrk. Tak, čáry máry fuk. A je ty smrk. No, a jako kdyby tady žádná pila nestála, že? To je pěkně zamaskovaný. No, tady jsem mohl ještě jeden šoupnout. Tak on tady je, ale on je nacpaný tady, no. To je ten domrnděnej, no. No, ten měl být tady, no. To jsou ty zmatky naší starý matky, no. No a je to. Tak, co se týká pily, tak s tou jsem teďka spokojený. No, teďka by to chtělo ještě vydělat nějaký šušně. Tady se potom přetahají ty traktory, ale ty bych mohl přetahat, ty bych mohl vyházet hned. Jo, takže tady to mám upravený teďka. Všechny ty generátory mi vyrábějí stejně, takže to je 100 000 za měsíc necelých. Ona je v sečce, ta Valtra. Já jsem si říkal, kam, kde jsem jí propil.
se radši postavím takhle k vodě, protože většinou, když se postavím, tak se tam postavím vždycky jako péro. Ale když už jsem u té vody, taky jsem to tady mohl. Srovnat, že jo? Asi já jsem to zase otočil vratama. Matko přírodo, ty vole. Ach jo. No nakopat si řiď, no. Já jsem točil těma vratama na druhou stranu. Ach jo. No, teď už konečně můžu postavit tu budlinu. No, a je to. A tady by se... Vejdou se ty tanky. Jak to vypadá? Tady by...
Počkej, tak toto je ňafta. Už to bude překážet, že jo? Nebude. Bude. No, mě to tam na tu pěškost nebude vadit, že ne, celý budu hodit šourem, tak se vejdu. No, jako prd. Já jsem věděl, že nejsem zas tak vyžraný. No, no. Osivo ještě nemám, vápno. Vápna bych tady měl mít už dost. Vápna mám taky hovno. No, tohle silo budu muset postavit někam jinam, protože jak je mám takhle u sebe, tak se mi tady ty plodiny míchají dohromady. Potom budu muset ještě vykoumat. Ještě furt tak nějak neto. Co tady dát za podloží? Zatím to nechám na hlíně, protože skutečně, jestli se mám dát ty. Už mě dovnitř jako nepustíš, nebo co? Ani jako na malýho mě tam nepustíš? Už se toho víc nezvětší. To ani nepřemaluju. No to je kjáva. Tohle Alois ale není dobrý. Když si sem vlezu. No, aby se to nezvětší. No nic, tak to vypadá, že no nic, to nechám to zatím takhle. No pak tu boudu zase zbourám a postavím to znova, protože u toho zruším
aby si ta bouda dělala svůj vlastní barvu podloží. Když se tam nedostanu, že? Když mě to tam nepustí, tak je to šajs. To není dobrý. Tak. Vložit. Jo, kdybych to teďka dotrtkal, tak ono už jako těch peněz taky kurňa nemám. Budu mít na kjávy. Kolik za to chce? 600? 400? No tak ono je mi to prakticky jedno, že jestli postavím malý nebo velký, protože to mám upravený teďka kapacitně všechny stejný, ať je malý nebo velký. S automatem tady budeš vypadat. On tam má ještě tu klec, takže nic. Já si myslím, že vykravíne cajk. Tak, holky a děvčata, kde jsou ty prasata? Těm prasatům taky chtěl dopřát trošku tý koupele. A že se prasata umí rochňat, že jo? Jak to vypadá? Ale to nechci. Takhle by to mohlo jít. A
No, já jsem úplně ožebračený, no. No, můžou se tady čuňata rochnit. No a kde zase stojím? Zase tady stojím jako číča, vole, no, to prostě, já se dokážu vždycky tak dokonale postavit, že bych si kolikrát dal přes držku. No ale tady mají ty vole vody, můžou vole v tom mít rypáky a dělat bublinky vole, výřivka. No takže, no terén potom se ještě dopoladí. No a tady jdu už teďka pozměnit pod těma kůlnama, aby se mi tam nedělal ten beton, nebo co to tam je, takže prostě se nebude pomalovávat. No, takže hoďka v čudu, takže já se loučím a zase někdy příště. Čus, bus, autobus.